Ahoj, v tomhle videu dneska po dlouhé době jsem se konečně dostal k počítači, protože já měl spousta práce a hraji takovou hru, kde mám lopatu, ukážu, já mám takovouhle pěknou, ona má taky jiné věci. A tam ty bloky, které mám, tak tam právě tou lopatou kopu. Koukám, že už je finále. Jsem si ještě musel trošku... Tak se podíváme, jak hraje. Jo. No tak to vyhrál borec. Dobře, ale teďka to bude ostrý. Jestli je takovejhle hráč tak namakanej, tak já jsem v pytliku, takže já tu hru hrál s mým bratrancem Wordisem a on ji moc nemá, myslím, rád. Jo, vezmeme lopatu a jdeme k hráči. Do prčic. A jo, já mohu začít sbírat konečně ty coiny. Já je nezbírám vůbec. Tak pojď. Děláš si za mě. Prčoc! Ne! Proč? Já říkal, že jsem v háji. Kode. Neznám. Shop. Chci se vás ještě jednu věc zeptat. A to je to, že slibuji, že jestli dosáhneme 30 odběratelů, protože já už mám nějak 10, myslím, se pak podívám. Ale rád bych měl spousta odběratelů a mám v plánu začít taky natáčet shorty, takže připravte se, že začnu natáčet shorty. Jsem to mezi spousta měsíců uvažoval. Tak jsem... A to zase vyhrál ten borec. Něco. Ano, to je borec, já budu chtít asi s ním být ten friend, kvůli tomu, že je dobrý. A je pěkný. A je nějaký borec. Tady se nějaký borec zabugoval. Tak pojď ty srab. A on padá. To je tak smutné. Peňázky. Ne. Ne. Uf.
Ne. Aj. Do prčic. A já už jsem ztracený. No. Tak to teďka vyhrál on. Ne, tak ještě nikdo nevyhrál. To je borec. Tak to vyhrál on. No sakra. Nebojte, já pro vás taky budu snažit a pro vás jsem udělal to, abych vydržel. Jinak dostal jsem do konce to Robuxy jsem si koupil. Tak pojď ty srabe. Ten hráč je srab. Normálně. Ne. Sakra. No. To je pěkný kempíř. Uděláte... No, aby se k ní nikdo nedostal. Pak se stane, že má finále a spadne sama. To je ta věc kvůli tomu. Proto ta hra je tak k ničemu. Nebo hrozná. Protože pak máš málo času, začne být v finále a ty z něčeho nic začnou ti mizet pod tvojimi nohy, začnou ti mizet ty bloky a ty nevíš z ničeho, co se děje vůbec. Proto je lepší to a je po ní. Jo, Martin Lebg jde na to dobře. Borec. Skáče po bloku krásně. A čeká, až nějaký ten... Jo, tak to on borec vyhrál. To je borec. OK, připravíme si lopátku a jdeme do boje, amigo. No, a hned padám. Peněz! A hráčka neví. Ne! Aspoň jsem toho Martina zabil! Jo! O sakra. Kolik mám? Až přes 3 000 mohl bych si koupit. Sakra, já zapomněl, na co můžu mít tuhletu lopatu, to je to nejhorší. Ale nejvíc, co bych si přál, jsou tyhle ty lopaty. Ty jsou drahý a nejhorší, já myslím, že ty si to koupíš a pak ti to zůstane a můžeš si to brát. Ne, je to úplně naopak. Ty si to koupíš a máš... Koupil jsem si radši tuhletu lopatu. A tak už chápu, ono se to teďka úplně změnilo. A jo, já zapomněl, ono tady ta hra měla update.
Chvíli počkejte, já někam odskočím. Já přijdu za chvíli, protože já to natáčím. Dobře. Že natáčím na YouTube. Tak já přijdu za chvíli. Pojď. Sakra, já mám spadnout do díry. Ne! Ta hračka je zlá! Ne! A ach jo, můj nejlepší panáček. On taky umřel, ne. A borec taky! Co se to tady děje? Já nevím, jestli mám koupit vůbec. Za Robuxy. Nechci utrácet 2000. Ale tady ta je hustá. A shopping. Coin. Ne. 1000. Ach jo, to bych přišel nějaký Robuxy, to nechci. Ne. Ach jo, proč pak? A tady, Clamming, mám vyděláno. Sakra, já nevidím. Oh shit. OK, tohle to je hustý. Oh, a to je tady ta. Jo, to mám nejraději. Píseč. A ta. Hej Martine, camp. Ne, Martine, já tě nemám rád. On je Martin. Aha, to se ti nevyplatilo mě shodit dolů, Martine. Se ti to nevyplatilo, říkám. Vidíš, nevyplatilo. Já chudák, ček malej. Musel se obětovat, bro. Hej. A to jsou parchanti prostě. 60 vinů. Kolik mám vinů? Jen 4. Jo, finále! Je to finále! Dobře. Tak to pro dnešek končí kvůli tomu, že zítra vám vydám další video. Tak čau!